dneska svítí sluníčko. A kolem stojí v hustém kruhu topoly, které tam zasadil jeden hodný člověk. Jmenoval se František Dobrota. František Dobrota, rodák z blízké vesnice. Měl hodně dětí a jednu starou babičku, která když umírala, tak mu řekla: Františku, teď dobře poslouchej, co máš všechno udělat. Poslal děti do školy, že při nějak s nářadím dotáhl od chalupy k rybníku. Vykopal díry a zasadil topoly. Od té doby vítr na hladinu nefouká, takže je klidná jako velké zrcadlo.